tahle hra je opět masterpiece. Hrál jsem celou středu, celý den a celou noc a mám pro vás nějaký prvotní rady a tipy do God of War Ragnarok. Nejdřív co se týká základního menu, tlačítka jsou nabindovaný obráceně, co se týká kolečka a křížku od minulý hry. Nevím proč to tak je, teďka je defaultně křížek na úhyb a kolečko je akční tlačítko na skákání a tak dále. Tak si to hnedka přehoďte v nastavení ve hře, protože je to jinak než v základní hře a mě to fakt zmátlo, musel jsem fakt jít do nastavení a přehodit to. Nevím proč to má jinak, tak si to přehoďte na to, na co jste zvyklí. Další podle mě docela dobrou vychytávkou je pomoc při navigaci. Ten svět v God of War Ragnarok je obrovský a občas nevíte, která ta cesta je hlavní. Když si tady to zapnete, tak potom zmáčknete R3 a kamera se vám otočí, kam máte jít po hlavní lince. To znamená, když půjdete jinam, tak půjdete na vedlejší nějakou odbočku a tak dále. Fakt se to hodí, protože i z začátku vlastně nemáte ten kompas a fakt nevíte, která cesta je ta hlavní, možná chcete jít na nějaký vedlejší quest, něco prohnat a tak dále. Tady tím, tou R3 vás to nasměruje přímo k hlavnímu questu a vy se můžete potom otočit a jít třeba prozkoumat něco jiného. Za mě super vychytávka a rozhodně to budu používat. Další vychytávkou je, že si můžete tak nějak usnadnit ty quick time eventy. Většinou, když se s někým přetahujete, tak musíte to tlačítko mačkat. Tady ta funkce vám udělá to, že to nemusíte mačkat, ale jenom to držet. Podle mě je to dost velký usnadnění, lepší je to podle mě mačkat. Ale pokud se nikomu nechce, tak to prostě můžete jenom podržet a je to úplně v pohodě. V minulý hře jsem strašně moc používal rychlé otočení, to znamená, vy jste zmáčkli tlačítko a Kratos se prostě otočil na patě za sebe, fakt je to zrychlení toho otáčení, nemusíte se otáčet pomocí páček. V minulý hře to bylo nastavené na tlačítko dolů, vlevo na ovladači, teďka je to na L1 plus tlačítko dolů, což není úplně tak intuitivní. Já jsem se to přebindoval na ten velký touchpad a funguje to krásně, myslím si, že je to fakt jako pomocník. Pokud to hrajete na nejtěžší úroveň, tak tohle vám fakt pomůže, takže to rozhodně používejte taky. Zkrátka v tom nastavení je spousta věcí, které si můžete upravit a přizpůsobit sami sobě, tak se rozhodně podívejte do nastavení hry. Tohle je novinka od minulý hry, vy si můžete vypnout nějakou dovednost, kterou jste se naučili. Ty komba, ty dovednosti si vrství na sebe a občas prostě nějaký skill, který jste si odemknuli, tak úplně nesedí s tím, co máte třeba předtím, tak si to prostě můžete vypnout. Je to fajn věc, už jsem to jednou použil. Novinkou od minulý hry je to, že nepřátelé mají vlastní weak pointy, ne všechny, ale některý jo, třeba tady ten jelen měl parohy. A Atreus vám to sice řekne, ale pokud neumíte anglicky moc a při tom souboji prostě nestíháte číst titulky, tak si toho nemusíte všimnout, tak mějte na paměti, že mají nově ty nepřátelé weak pointy, který když trefíte sekerou, tak jim to prostě dá stun a vy jim potom úplně v klidu můžete dát damage. Tohle funguje u několika nepřátel, tak to rozhodně využívejte. A samozřejmě, pokud se ti tohle video líbí, tak budu moc rád, když tam hodíš like a odběr, protože rozhodně budou další videa. Pokud si dal like nebo odběr, tak ti strašně moc děkuju, seš skvělej. Stejně jako v předešlé hře jsou i tady ty dokončovací finishery, to znamená, když vy naplníte ten bílej obdelníček u nepřítele, tak mu potom R3 můžete dát finisher. Tady v tom dílu jsou ale dvě možnosti. Když ten finisher je takhle červený, tak ho ten finisher zabije, může se vám ale stát, že bude to kolečko žlutý, tím pádem ten nepřítel neumře, jen mu dáte brutální damage, ale to kolečko musí být červený, aby to byl finisher, který toho nepřítele dokáže zabít. Další novinkou v tady té hře je, že vy když máte nasazený čepele chaosu a budete mačkat několikrát za sebou trojúhelník, tak Kratos roztočí ty čepele a zapálí. To se hodí speciálně pro tady ty zmrzlí nepřátelé, kteří mají prostě nějakou ledovou ochranu. Když si ty čepele předem roztočíte a zapálíte, tak ta ochrana zmizí při prvním útoku a už do nich můžete normálně jít dál. Když to neuděláte, tak prostě musíte dát několik ran, abyste tu jejich ochranu odstranili. Takže u tady těch zmrzlých nepřátel opravdu nejdřív roztočte ty čepele chaosu a ta jejich ochrana bude hnedka pryč. Tohle může znít jako blbost, ale nejděte jenom po hlavním příběhu. Tenhle ten typ her vás fakt odměňuje za vedlejší aktivity a právě u God of War to platí dvojnásob. Opravdu si dejte na čas a prozkoumejte každý kout té hry.
Za prvý dostanete skvělý sidequesty, skvělý příběhy a navíc vás za to odměnějí prostě nějakým vybavením, nějakým runovým útokem a tak dále. Opravdu ty odměny tady jsou na každém kroku a pokud nebudete dělat vedlejší aktivity, tak přijdete o spoustu a spoustu obsahu. Jedna taková vedlejší aktivita je krátce po tom, co přijdete do Svartalfheimu. Jdete za tady tím trpaslíkem, to je hlavní úkol. Až si s ním promluvíte, tak v zápětí si u něj můžete vzít vedlejší úkol. Máte za úkol rozbít 3 těžební věže. Je to jednoduchý úkol, skládá se z puzzlů, z kombatu a tak dále. A za každou tu věž dostanete novou část vaší zbroje. Máte tak kompletní set z jednoho prostého vedlejšího úkolu. Navíc ten set vypadá krásně a ten úkol je jednoduchý. Opravdu dělejte vedlejší questy, protože speciálně v tady té hře tady ta hra za to odmění. Ať už jenom zkušenostma, nebo fakt luxusní výbavou. Já vám strašně moc děkuji, že jste se dívali a budu moc rád za každý váš like. Čus.